Vroucnopoty DSM, já vás srdečně zdravím v trvájem DSM. Voráčbu. Endra Lončák, mistr hobby New Halast. Andy od Štuny. Tak, Endralon. Věřte, nevěřte, v tuhle tu chvíli, když to točím v Praze, v Tuchoměřicích, na celní správě. A, takže Brexit už se promítnul pěkně do zásilek z Anglie, takže kniha prochází proclením. Jsem zvědavý, kolik budu doplácet. Ale nicméně chci vzkázat těm, kteří si knihu už objednali, že to na jejich cenu vliv mít nebude, že jsem s tím nepočítal, že to zahrnu do toho prostě. Jo, že to vlastně pro mě není tak důležitý. Tak, pardon. Jak si kamera udělala takovej distanc přirozeně. Takže, co jsem to chtěl říct? Takže vlastně ti, co si objednali Endralon, v pořádku, prostě to zahrnu do toho, beru to tak, jak to je, ale je to pro mě jednoduchá informace, že myslel jsem, že ještě nabídnu, fakt jsem si to myslel, že ještě nabídnu jednu možnost lidem si to objednat. Nenabídnu. Prostě přes Amazon. Jo? No. Nicméně se to zaseklo v těch Tuchoměřicích, jako vždycky. A UPS to mají tak hezky vymyšlený, jakože požádají o informace dopředu, na rozdíl od České pošty, která čeká, až to dojde na celní správu. Jo? Nebo tam něco dojde. Pak požádají, takže se to zdržuje. Takže i když měli teď informace dopředu, bylo to prd platný, protože se to tam zdržuje pro změnu něčím jiným. Takže jsem myslel, že už to budu mít teď o víkendu, no tak možná to být po víkendu, nevím sám. Uvidím, třeba ještě mě překvapí a v sobotu zazvoněj. A nebo to tam bude ležet dalších 6 dní, jako se to už jednou stalo. No. Mně se nechce totiž začít točit siderický kompas. O, ne siderický kompas, Charazure Giant. Uložený v té hlavě. Po těch letech. A nechce se mi točit Shadows of the Giant, protože jsem měl v plánu dělat tam něco jako unboxing. Jo? No tak nevím, no tak asi ho odložím o chvíli. Asi se nic nestane. Co tu mám? Karty jak nahoře, tak dole. Nevím jak vy. Já nemám ánung. Co jsme věštili minule. Ale vůbec. Říkám, podívám se. Ne, nepodívám. Zajímalo by mě, jestli když vy si to poslechnete na konci týdne, jako víte, o čem jsme mluvili. Jako já vůbec nemám tušení. Ne. Nic. Tak si tady zamíchám karty. A ten nadcházející týden. A zase mě překvapilo, jak to rychle uteklo. Na to, že nic nedělám. Uteklo strašně rychle. No jo, budu se stěhovat, už je to za rohem. Myslím si, že po novém roce už budu pryč. Taky jsem zvědavý, jak to zamíchá plánama pracovníma, takhle jakoby. Že nevím, jak to bude s internetem. Uvidí se. První karta. Nevědomost. A nad ní jsem trošku dneska nějak přemýšlel, ale v jaký souvislosti. Nicméně princip nahoře mořská víla, princip dole duchovní poklady, rybářské sítě jako syntéza a výsledek je nevědomost. Tak, dáme si další kartu. Útes. Tak, princip nahoře mraky pochybností, princip dole možná nebezpečí, svůdná krása jako syntéza, útes jako výsledek. Jo.
Já mám pocit, že už jsem ten příklad někdy říkal. No, nicméně. Protože mi zase vyplynula na mysl zase scéna, a teď nevím, z jakého dílu seriálu o slečně Marplový, nebo z jaký knihy. Jo, o tom, jak konstatovala, jak naivní ta dívka byla, když se zamilovala do takového, že ji vlastně zabil. To je vlastně přesný, to je vlastně jako přesný příklad. Fakt, z nevědomosti podlehnu nějaké svůdné kráse a opět se podíváme jenom, jestli je to zakončeno vraždou. A to vytáhneme třetí kartu, jo. A vím, jestli někdo uškrtil šňůrou. Krása. Božské tělo, princip nahoře, princip dole, přijetí, odsuzování a povrchnost. Syntéza, krása jako výsledek. To je zajímavý, že je to po té svůdné kráse. Svůdná krása se nám mění v krásu božskou. Ještě dovytáhnu dvě karty. Ještě cítím, že tam je nějaký progres. Dvě cítím, první. Bůh dí, no tak zaplať pánu, že je to pod ochranou. Princip nahoře uzdravení, princip dole síla modlitby, boží vůle, syntéza, Bůh dí. Výsledek a poslední soucit. Na ten jsem myslel, když jsem míchal karty. Takže to bude hodně o naší kvalitě soucitu, jak jsme soucitní sami se sebou. Protože to, co se mi tady rozkrývá vlastně v těch kartách, je takové to zamilování se do někoho, kdo se nám později ukáže jako dost povrchní. Protože nás nějakým způsobem odsoudí. A je jedno, jestli nás odsoudí za to, jak vypadáme v momentě, kdy se opije, nebo nás odsoudí, jak vypadáme v momentě, kdy je nejistý vnitřně. Nebo jestli se nás odsoudí, jak vypadáme, když nás bude chtít prostě schodit jenom. V každém případě je tu nějaký vztah pod ochranou. To znamená, ne že ten vztah jako vydrží, ale pod ochranou jste ten moment, kdy... Nevím, že mám pocit, že ta kamera kouká dneska někam jinam. Asi se moc skláním. A už nevím, co jsem chtěl říct. Takže znovu. Jestliže se zamiluju do někoho nevědomě, protože podlehnu jeho svůdný kráse a pak zjistím, jaký ve skutečnosti je moje chyba vlastně. Jo, nejsem imunní vůči svůdné kráse. To znamená, já potřebuju doladit svůj vztah k sobě, že jo? Tenhle ten Hezon má najednou o mě zájem. On mi napsal, že mě chce fotit, on mi napsal, že mě chce malovat, on mi napsal, že jsem jediná, on mi napsal, takovej fešák. No, takže jsme tomu uvěřili, tý povídačce, jo? On má mezi tím 4 dalších 5 želízek ve ohni jinde, jako jo? A já jsem tomu jako uvěřil. No a teď ještě navíc se ukáže, jak je povrchní. Protože, možná bys měla učesat jinak. Možná bys měla schodit 2 kila. Možná bys měla začít cvičit. Možná bys tohle tamto. Tak kde to jsme? Kde to jsme? Proto je to pod ochranou. A pod ochranou tak, že nám to dá víc soucitu sami se sebou, takže v klidu toho jednoho nebo 100, kolik jich máte, nevím, propustíte do minulosti, papa lala. Měj se krásně. Čau. Papa. Lala. Ještě bych měl mít soucit trošku sám se sebou, jo, protože jinak tam vzniknou otázky typu, proč jsem tak blbá, že jsem se zamilovala do tohohle. Nevědomá, ne blbá. To je rozdíl. Nevědomá. Takže je to o rozšiřování si vědomí toho, jak to mám já, jak to má ten druhý. Tohle někoho překvapilo, že jsem o někom řekl. Jo, někomu jsem vyprávěl o návštěvě, co jsem měl. On řekl, tak to je super, to budeš mít chlapa. Já říkám, jo, já jsem jedno želízko z 5.
přece si nebudu ubližovat, ne? Jako tím, že si budu dělat iluze o tom, že jsem pro něj jedinej. Ne. Ne? Jo, takže vlastně jako kdyby ty karty chtějí říct, jako oprost se od vnímání jako princeznovskýho. Byla jedna princezna a do ní se zamiloval jeden princ. Ne, bylo princezen 10 a princ si všechny obíhal a všechny si oprašoval, konejšil, protože měl krásný super sexy nos třeba. A ejhle, všechny si mysleli, že jsou jediná. No a teprve až ta, která prohlídla, že je jedním želízkem z 10, tak udělala úkrok stranou a to prince tak jako zaujalo, že mu utíká. Tak se za ní třeba vrhnul a třeba taky ne. Třeba byla jenom princezna ráda, že s takovým zmetkem není. Takhle, já ho označuju jako zmetka, ale to tak není. Já bych řekl, že to vychází tak celku i v té dnešní doby. Ze vzdáleností, z virtuality, to se tak jako prolíná, jo? Jeden člověk vůbec neví, na co se může spolehnout, jako přísliby, marný přísliby se mi chodí říct. A kde nic, tu nic vlastně. Takže vlastně každý, jako kdyby ten princ vycházel z momentu tady a teď jsem tady a tady je jedna princezna. Jsem tam a tam jsou dvě. Takže to spíš je jakoby o momentálním potěšení, jo? A útes? Nebezpečný útes. A ono, když se to vezme jako z druhého pohledu, tak vlastně on je jakoby sváděný tady těma sirénama krásnýma, ten princ. On stojí na tom útesu, tadyhle, jo? Tady tom, ta, na tom stojí. A teď ty tři princezny a ka sirény dělají jo? Já jsem ta nejkrásnější, já jsem ta nejsoucitnější, já jsem ta nejhodnější. Doplňte si sami, co tam na něj posílají za cukrbliky. No tak jde a proskoumá to, jak to s těma cukrblikama ve skutečnosti je. Jo, ukáže jim svůj velký nos krásný. Je, ty máš krásný nos. Jo, takže vlastně jako, to není obvinění prince. Ten má jako jiný jako úkoly, mezi těma sirénama najít tu princeznu, že jo? A která princezna ho zaujme? Ta, která je krásná, ta, která se dokáže ochránit, ta, která má soucit sama se sebou. Jo? No, jsem rád, že už tady ten princ nevypadá jako hajzl. Dobře, dobře, dobře. No ale nicméně mi chodí vytáhnout jednu kartu. Z Ošova transformativního tarotu. Musím se pro něj někam nějak zvednout, nebo co, já nevím, kde ho mám. Kde já ho mám? No tak kde pak jsi? Tady jsi. Možná jste si prohlédli můj byt, jak je koupit, kdyby někdo chtěl. Moc toho tady není. A až bude video, tak vám ho dám na YouTube. Můžete se pak podívat, jak to u mě vypadá. Tak, shrnující kartu na ten nadcházející týden. Mám hozenou deku. Chamtivost. Chamtivost, chamtivost, chamtivost. O, mám roztažený žaluzie, tak to teď není moc dobře vidět, ale takhle nějak to vypadá. Tak. Chamtivost, chamtivost. Co znamená, není to překonání chamtivosti. Což je ta lepší stránka. Jo, protože jsou tady v tom tarotu dvě karty. Chamtivost a překonání chamtivosti. Příběh mají jeden, dohromady stejný. Jo? Když jsou lidé hodně chamtiví,
stále spěchají a snaží se objevit další možnosti, jak by mohli být ještě aktivnější. Většině se někam ženou, protože si myslí, že život ubíhá moc rychle. Tento typ lidí říká, čas jsou peníze. Čas jsou peníze? Peníze mají svůj limit, ale čas je neomezený. Čas nejsou peníze. Čas je věčnost. Vždycky byl a vždycky bude. A vy jste tu vždy byli a vždy tu budete. Zbavte se chamtivosti a netrapte se důsledky. Občas se stane, že člověk kvůli netrpělivosti promešká spoustu věcí. Že vlastně jako klíčem je poznání toho, že jednám chamtivě, ať už jako princezna nebo jako princ. Budu vám vyprávět dávný hinský příběh. Slavný světec Nárada se vydal do ráje. Často putoval mezi rájem a zemí, byl poslíčkem mezi tímto a oním světem. Představoval jakýsi most. Cestou narazil na velmi starého mudrce, který seděl pod stromem a opakoval svou mantru. Pronášeli už mnoho let a mnoho životů. Nárada se ho zeptal, máš nějakou otázku? Chceš pánovi poslat nějakou zprávu? Stařec otevřel oči a prohlásil. Zajímala by mě jen jedna věc. Jak dlouho ještě budu muset čekat? Jak dlouho? Řekni mu, že je to příliš. Spoustu životů opakuju tuhle mantru, ale jak dlouho to mám ještě dělat? Už mě to zmáhá. A je to příšerná nuda. Kousek od starého mudrce seděl pod stromem mladík, který držel jednostrunný nástroj zvaný ektar a hrál na něj a tančil. Nárada se jen tak žertem zeptal. Ty bys taky chtěl vědět, jak dlouho bude trvat, než budeš osvícený? Ale mladík se neobtěžoval odpovědět a dál tančil. Nárada řekl, jdu za pánem, máš pro něj nějakou zprávu? Ale mladík se jen zasmál a pokračoval v tanci. Když se Nárada po několika dnech vracel, zašel za starcem a řekl mu, Bůh říká, že budeš čekat ještě nejméně 3 životy. Stařík měl takovou zlost, že zahodil modlitební korálky a málem Náradu udeřil a pak prohlásil. Vždyť je to celé nesmysl. Pořád jenom čekám a odříkám se mnoha věcí a pronáším mantru a postím se a provádím rituály. Splnil jsem všechny požadavky. 3 další životy. Taková nespravedlnost. A mladík opodál stále vesele tančil. Nárada měl určité obavy. Chvíli váhal, ale nakonec za ním šel a řekl, protože ses na nic neptal, učinil jsem to ze zvědavosti já sám. Když Bůh řekl, že starce čekají ještě 3 životy, zeptal jsem se ho na mladíka, který poblíž něj tančí a hraje na ektaru. A Bůh odpověděl, ten mladík bude čekat tolik životů, dokud bude listí na stromě pod ním tančí. Ale mladík začal tančit ještě rychleji a jen opáčel. Dokud bude listí na tomhle stromě, pak už to není daleko a ta chvíle se blíží. Když si představím, kolik je na zemi stromů, stačí to porovnat. Takže je to blízko. Díky, pane, že se zeptal. A zase tančil dál. A příběh praví, že mladík byl v tu chvíli osvícený. Ha, to skoro vypadá, jako byste měli tančit s princem. A být osvícený. V tu chvíli. A ne, že si vytvoříte příběh o tom, jak s tím budete do konce života a pak budete osvícený. No. Tak. A já se budu těšit příště. Vrl jsem po týdne, jsem šel. Vroucno potir daje seam shah, endralon shirimi, yuanna khahvair daje seam nahor rakarhi, pakaji nahora trh, pakaji yashmenkila trh ahvair, latvira namik eihara mevi endralon, pakaji yashahaza trh, Endraloni mahantirst, pak košunka je mahviroxikajan, rahmin mohvir songi ahvair. Majkun lát, majkut smuklí lát, majku lamin lát, ahunios lát, kaška moreni lát, akarje lát, ahvair valankere ošište. Štero láte ahvairejši. Endralon,
Rockwil, Ahvairishi, Dae Seam. Štyri kačmi, štyri Hanze Hanze, štyri Henlohen. Kento Sule, Rexoromun, Jaksabailontos, Havaranti, Karaman, Slovenoren, Horiontos, Hashamanarv, Ahvai, Aeshkir. Pak Endraloni regai hente, Vroucnopotir, Dae Seam Shah.